Takže, čuste lidi, vítám vás do Azeru u novýho videa. Tentokrát si jde opět hrát Azir na mid. Zrovna jsem se probudil, ale je to moje první hra dneska. Takže jsem plný energie, což je většinou lepší, protože dokážu mnohem líp mluvit. Tak uvidíme, jak tahle hra bude kvalitní. Proti sebe mám Viktora na midu, který jede teleport a footwork. Si nejsem úplně jistý, jak jako, jestli je tohle co mana build, ale teda meta build. Ale OK, asi jo. Nehrál jsem poslední dobou Viktora, nezajímal jsem se poslední dobou o Viktora, i když to většinou býval můj druhý nejlepší midař. Ale vím, že Viktor je teď o něco silnější, tak aspoň uvidím, jak silný doopravdy je. Pak tam máme Drain na Karmu. To je docela otravná... Oh shit. Hádám, že jsem měl jít jako vždycky hlídat spíš sem, ale... Kdo to mohl čekat? Hodně očividně ne. Naštěstí... to bylo omylem. No, ještě, že mi to nestalo žádnou manu, ale stalo mi to pasivku, že jo. To je... mana flowbandu, myslím. Tak, pro misklik. Se trošku farmit. Nic podstatného, že jo. Začátek linky. Viktor má taky jenom Dorancer ring a dvě potky. Ne, nesejmo jsem toho druhého creepa. Sakra, teď nemůžu dát takovýto hezký kombíčko. Takže vy vlastně... A já to minu. Úžasný, jsem nejlepší jazer na světě. Kapá samozřejmě. Ono jde o jedno hezký kombo, který jsem bohužel teď pořádně neukázal. A to je, že... No spíš kombo, no je to... Prostě, že fláknete vojáka a tím vojákem zabijete prvního miniona v druhý wavece. Tím dostanete level 2, okamžitě si dáte kvéčko, můžete fláknout dišak dalšího vojáka a poslat je oba dva na nepřítele. Tím můžete dát docela hezký yearly poke. Jsem tam naschvál meso teď miniona, protože jsem doufal, že když tam ten Warwick nahání šivanu, takže má nějak třeba málo na hápek. Bohužel tam ani nebyla možnost, abych jí zabil, tak jsem spíš měl za... Já jsem myslel velkýho. Happens, ale je to velká škoda furt, protože... se mi tím strašně zhorší... No prostě nechcete, my jsme velkýho creepa, že jo. A měl bych se začít pořádně vyhýbat těm spellům. Protože přece jenom ten poke je furt docela velký od Viktora, nebo řeknu takhle, čekal bych ho větší, ale zároveň mohlo by být i menší. Tak, na to poudělali docela dobrý trade, nebo to ani nebyl trade, prostě je zabili. Ve farmě překvapivě vedu na to, jak tragicky jsem občas farmil a misoval úplně zbytečný creepy. Se mnou snaží furt tradit. Si nejsem úplně jistý. Sakra. Teď jsem odešel až moc daleko od creepu, protože jsem měl náhlý zvýšení MS-ek. God damn it. Já chytám vyloženě ty jeho Ečka, to není sranda. Jsem profik. Ty vole. Se fakt snaží být strašně agresivní. Nemá Ignite, tak... Jo, já vím, asi kvůli footworku se mnou snaží tradit, hlavně těma kvéčkama. To by dávalo smysl, protože toho healí, že jo, myslím. A vzhledem k tomu, že footwork je asi poslední věc, kterou byste chtěli chodit na Azira, tak s ním nemám moc zkušeností. Nechci jít back, bohužel, protože jsem, prosím, odejdi back Viktora.
Dobrý, já teď se jdu ukázat. A propušnu tu linku. Ale on má teleport, takže on se sem stejně portne. On by se stejně asi backl. Já jsem to chtěl, nechtěl jenom. Piči. A nic. Tak jdu back. Bohužel budu ztrácet ve farmě kvůli jeho teleportu. Chtěl jsem mít 1100, abych si mohl koupit Lost Chapter. Takže klasicky 8.4 změnila Azirův build, staví se Ludens Echo. Něco, co, tyhle, zase to říkám takhle blbě. Ludens Echo pak followovat většinou Voidstaffou, Rabadonem, koupit hlavně Sorcerer's Shoes. Jestli je proti vám něco jako Zed nebo hodně Assassinů, tak druhý item může jít Zonia, pak třeba Rabadon a Voidstaff. Rabadon hlavně nechcete stavět jako druhý. Jinak to můžete klidně stavět jako třetí nebo i jako čtvrtý, pokud pak chcete postavit třeba Zoniu a hned na to Voidstaffu, tak to jde taky. Kdyby přišel ten Warwick, tak máme šanci ho zabít. Protože já mám lutinu. Ale on o něm ví. Nevím odkud a proč. Ale ví, věděl o něm hodně přesně, že šel i přesně na tu stranu, kde Warwick není. Když se začal přibližovat. Tak nevím, no. Celkem dost sustainu na lince, nejspíš díky tomu footworku. Kupuje manatýru. Hej kámo, za tebou je Viktor. Zajímavý. A logicky, oba dva midlaneři to jsou, hele kámo. Ne, až moc daleko jsem dal toho vojáka. Ah, z nějakého důvodu se podařila tahle akcička. Ale já jdu back. Jednoznačně. Koupím si boty a... něco. Boty? Amplifying Tome. Jasně. Dvě health potky a... a tahle vada, kontrol, pinka, což už není pinka, že jo? Krása, nakonec ta akce nějak vyšla, tím flashem, flash shooting a shufflem po driftu jsem tam hodil celou botlenku a nějak jsem i přežil, ačkoliv jsem tam byl docela sám. A chytil jsem celou midwaveku. To je dobrý. Jsem právě viděl, že když je odhodím, tak máme šanci je zabít, ale předpokládal jsem, že kvůli tomu umřu. Zvlášť když tam ještě přišla ta Shyvana. Já jsem tušil, že Shyvana možná přijde, protože ten Viktor tam furt docela šel, i když viděl jednoznačně Warwicka, překvapivě, když šel Warwick vedle něj. Ale musel vědět i o mně, protože já jsem opustil linku. Dám kontrolku sem. A máme tu kitku, takže já ji vezmu, ať ji nemůže vzít Shyvana a zároveň... ty vole, jsem se celkem dodžil. Shyvana tam. Shyvana je u botu. Prosím, dej mi damage! I tak je to kill. Ale doufal jsem, že udělá chybu a dá mi damage, protože já jsem neměl žádnou šanci, jak sejmout ty miniony a donutit ho brát tu death damage. Jdu dát nějakou poke damage tu ratě. Doufám, že tamto s tou Xayou zvládají, protože Viktor tam nemůže přijít a Shyvana, no to teď umřela, že? Že ještě to propušnu?
A co dělám teď? Je tu nějaká kritička? Jo. Měl jsem dát ještě nějakou damage do ratě. Furt nevím, kde je Viktor, čekal jsem, že už teď přijde na lenku. Ale ultinu ještě nemám, jinak bych mohl klidně jít i ten gank na Siona. Takhle jsem si sebral jenom kitku. No, tam už bude Shyvana nebo jejich botlenka. Zajímavý room od Nasusa. Tak. Nasus má celkem málo farmy, ale jako... Nechce někoho úplně ponižovat, ale tohle je docela málo farmy. 42 oproti 89. Kome, Mitte! Nice. Toho furt doženou. Ne! Oh! Nice! Už jsem se bál, že mi ještě za to zabije. Dobrý. Jediná věc, který bych se možná mohl bát, je tak Draven ultina, která by mě zabila. Bohužel to nemám žádný způsob, jak se dozvědět. Ne, jako tam nejdu. Mám dva táci. Když se sem portnou, no tak odpojdu back dřív, no. Chtěl jsem ještě dát nějakou damage do retě. Lodan Secho a White Staffku, protože má jiný... Ale nemám na ní. White Staffu teď postavím jako druhou, protože mají dva tanky, takže se mi to klidně vyplatí. A White Staff je obecně silný item na Zira, ačkoliv dostala mečí nerf. Ten Nasus je kouzelný. Že by to teď došlo. Aha, moje farma. Oh god, moje farma. Suck krása. S Ludenem máte už hezký poke. Super. S Ludenem už začnete mít fakt velký poke a já mám i docela kurně dobrý skóre, takže... Takže o to lepší to je. Nevím, kde je Viktor. Jo, vzali Heralda. Tady je kontrolka. To znamená, že tu bude někde Shyvana. To by bylo v pohodě. To bych měl být schopný utíct. Si nesmíte dovolit neapovat kvéčko, protože... No prostě potřebujete mít ten snížený cooldown, protože ten na ranku 1 je strašně špatný. Chybí mi Viktor, aha. Už ne. Bych byl už je schopný bursnout teď, že má málo hápek, ale očividně šel back, tak to musím pušnout.
Aha. Okay. Nice, jako damage mám nějakou. Myslím, že se jich moc bát nemusím, ale teď už je to i Vector, tak by to bylo zajímavý. Na to si vedou taky v pohodě. Ty vole, tahle hra je zase v pohodě. Varvek je 9-0-4, aha. Okay. Kam položili Haralda na mid? Zajímavý. Já nemám jak Haraldovi prokovat oko, ale máme tu Xayu. No tak ten Harald to udělal fakt hodně. Mountain Drake, možnost. Dobrá možnost, že jo, Mountain Drake. Jako ideálně bych ho chtěl vytáhnout, no ale očividně oni nechtějí. Hej, oni se nepokusí, ale ten smite nebyl čistý. OK, to bylo trošku koky ode mě, ale ten jeden kill z toho máme. To je takový to, když ta druhá strana má flash, no. A tak co? Pokud mám být někdy koky, tak ať je to teď, když vyhráváme takhle brutálním způsobem. Protože se tím aspoň můžu pokusit jakože navýšit ten lead. OK, to bylo zajímavý. Tak se já bojuje. No. Mírně risky. Jedna jedna šest, to je takový jako dobrý score, s dobrou farmou, až na to, že by chtěl i nějaký killy, no. A je taky to přijde. Co to mám a jde se pušovat. A mám tu retu. Good. Aha. Kvůli, já jsem chtěl jít dopředu, ale kvůli tomu teleportu jsem se rozhodl. A kurva, já jsem se poměl, že to je unstoppable. To doslova i říkalo nad jeho hlavou, unstoppable. A já tam prostě tu ultinu pošlu. Dobrý, ta akce i tak vyjde. Ježiš, to je tak šílená hra, to je taková clown fiesta. To je šílený.
dobrý, mimo týmu se daří, já jsem takový jako, že mám dobrou farmu a většinou v pohodě jsem, ale no, mohlo by to být jako lepší asi, no. On jde back. Tak to si ty... Co jo, já... Dobrý. Ona si jde pro redko. Žel nemáme kde farmit, protože máme propušovanou každou linku, ale jedno, jako jednotlivec nejsem tak silný, abych mohl jít a prostě si farmit třeba tady, že jo. Na botu. Kde u nich silný? Maximálně Draven dává trošku damage. Ale jenom trošku. Oni všichni fajtí na to, tak víte co? Já jdu pro objektivy. Pushuju dostatečně rychle. Split pusher a zero. Na midu. Dobrý, já jdu si pro bot farmu. Krásný objektiv, oni to tam stejně vykylili, takže jsem možná mohl propušovat ten mid, ale chci si jít pro farmu a... No, měl jsem pušovat ten mid, ano, tak to řeknu. A tím zachráním vlastně naší turetu. Protože tahle stavivka by jako mohla ohrozit tu turetu na botu, která má docela málo hápak. A co? Neví o mě naštěstí. Jsem přemýšlel, jako jestli se náhodou si mi nevšiml. A já nemám na nic. Ani. Já nemám místo, ale to bych něco prodal, ale já nemám na nic, protože tam se mít 12 pade na nejvíce se large hrot u Rabadonu, že jo. Top je jako jedinej nepropušovaný. Mám Voidstepu, takže bych se nemusel tolik bát. Cože? Ježiš, já jsem blbý! Teď on do mě mohl jenom zoutit. To byla mega chyba. Teď on do mě se může jenom zoutit a umřu. Já jsem měl zabít toho Dravena, já bych ho zabil na dva hity, jako tak saja. Come on. Come on. Tak co, je tu něco, co se backuje s low hápkama?
To čumek, přijde ultina od Dravena. Ok. A já se jí vyhnu. Ne, tak škoda. Ježiši. Dobrý, už jsem se bál, tyba, já nic nedělám, nic jako žádná pořádná akce, pak si tam dám 1v3 triple kill. Aspoň že tak, aspoň že to mi zase zvýšilo trošku tu chuť tohle sohra. Dobrý, já musím si vytvářet svoje vlastní akce. Když už jsme ahead. Až si už mám voice offu, tak už to šlo, že jo. Předtím to bylo takový... Že to pořádně nešlo právě. Jasně se zadu zabiju draka, teda barona, to je takový rozsemelej dráček, no. Tak jo, jdu si pro waveku na midu. Krása. Farmu mám velkou, skoro celkem dobrý. Jenom bych mohl ještě hrát o trošku líp, že? That's not the limit. I can play even better. Tak to máme. Tyva. To je mírně rychlej push. Už budu mít i na Rabadon. Tak. Na susi. Ok. Škoda, že nemám pasivku. Ale brzo ji budu mít. Co nějaký revenant, že bych zkusil. To by byla celkem sranda. To by mohlo vypadat cool, kdybych udělal nějaký revenant, ne? Takovej prostě insta kill tou ultinou. Ok, tak to byla rostomilá hra. To vyšlo. To vyšlo. Ne nic, tak komu dáme? Warwickové. A nebo na my. Hej, na my. Na my byla super. Všichni byli zase tak nějak v pohodě, ale ta na my byla... Tyjo, jde vidět, jak často hraju, že mám jako vysoký level, že jo, strašně. Hru všude možná na různých účtech, ale... Wow, promo, wow. S plus na mě, ta si to zasloužila, no. Taky jsem jí dal honor, že... Esko... Na, ta damage ušla. No, taková zajímavá, hezká, rostomilá hra. Tak jo, čau.